Ahoj, opět se hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Jan 1800 a my jsme se tady rozrostli trošku. Ty vole, on má parníky už, to si dělá srandu. Kdo to je? Kapitán Tobi. Jo, počkej, to je ten obchodník, jo, dobrý. Já už myslím, že někdo má parníky a já to rozhodně nejsem. Já sotva mám nějaký lodě, sotva se držím v plusu a teďka jsem dokonce v mínusu, proč? Chybí oblečení, my nemáme oblečení. No shit, my nemáme oblečení a tihle nemají vlnu. Jaj, já věděl, že... OK, to nám to začíná dobře. Skvělý začátek, jo. To je co? Jo, to je tady, OK, to je naše obchodní cesta mezi ostrovy, v pohodě, ale... Proto nevozí oblečení, no, oni ho vozí, my tady máme ještě zásoby oblečení, ale vozí ho asi málo. Kolik vozí oblečení? 30 oblečení vozí. A to je furt málo, jo. To zvedeme na 40. Ježíš, můžete mi přestat útočit? Hej, oni útočí na tuhle obchodní loď. Můžeš se zastavit třeba a zaútočit taky na ně? Mi zase zničí fregatu. To je úžasný. To už je třetí fregata tohle, co mi zničej. Tady, na obchodní cestě, kde prodávám mýdlo. To je mírumilovná obchodní cesta. Má jen pár kanónů na svou obranu. No. Ten to vzdává, ale ještě mi dorazí určitě. A když ne tenhle, tak to dorazí nějaký jiný. Oni už mají ship of the line. Já jsem hrozně pozádu tady, ale neskutečně pozádu. Hele, on zdrhá, to je dobrý. To se mi líbí. No, to teda... je, tady je fregata jich. Hele, ty pokračuj dál. Ty naber tyhle věci. No, jasně, začínej si ještě s jejich fregatou. Dá se jim nějak pro boha nastavit Active Defense, jo. Počkejte, to musíme nastavit. Máme room, no nekecej. Passive Defense, tak. Protože oni ty mi dost často provokujou souboje. Boje. A už mi to stálo dvě fregaty. A Clippera. A Škunera. Dva Škunery. No, my... Vezmeme takhle pod ochranu a já potřebuji peníze a to peněz docela dost, protože potřebuji postavit tady, máme už přístav, to je z toho nového DLCčka a je to strašně složitý a vůbec tomu nerozumím a úplně jsem to tady blbě postavil, takže se mi to sem nevleze nikam, ok, sem to budeme muset postavit, tak jsem si to zablokoval, jo, to bylo vyloženě chytře postavený tady, skvělá práce. Když to postavím před to, tak nebudeme moc střílet, co? Ale já to můžu postavit bokem. A já to můžu postavit i jinde. Já to nemusím postavit přímo na to, jenže tady budou další loděnice. Postavíme to tady takhle. Jo, tady bychom to mohli postavit. Tak, to by šlo asi. A tady postavíme... Ne. Tak kde to zase je? Clipper. Tady mi útočí na loď. Prostě ty piráti mi furt útočí na všechno. Oni mi blokují všechny. No, je s dvouma. Jo, chápu. Já nemám dostatek lidí, abych je ubránil. A nemám teďka ani lidi, abych začal vyrábět další loď. Protože nemáme hadry. No, takže Clipper je v háji. A tenhle je taky zničený těžce. Oh no. Hele, ty se zkus tady u to usídlit. A ty se musíš usídlit tady a opravit a pak vás znovu spustím. Já tady potřebuji hadry, ale já jsem přesunul výrobu na druhý ostrov a ono to jako samozřejmě nestačí. Hele, co jsme to postavili? Jo, Clippera. Tak aspoň mi to nahradí toho, který by teďka zničej. Tak jo, fregata, další, šup. Oni by se teoreticky... Aha, tady pluje další. Jo, a to je furt prostě. To je furt.
To je jedna z nejkratších obchodních cest odsaď sem, ale tady vždycky hlídkuje 3, 4, 5 nepřátelských. Dělá si srandu. Ještě jeden zásah je po ní. Ne! Ne! No, fuck. Svíjedna. Fakt. Fakt jsem si nevšiml, že mi zničili loď. Vole. To je fakt napitel. Jak se to jmenuje? Magnificent. Se musíme dát Magnificent. Tak, tebe odstranit. Accept. Dobrá. A ty se opravuješ, ok. No. A já tady budu muset dát ty, a tady budu muset dát fregaty s nima, aby pluli. A já budu muset asi přesunout nějak do skupiny, že jo? To by šlo možná udělat nějak, nevím, no a jsme v mínusu, protože nemám suroviny. A mídlo teďka, já tady obchodu mídlo, protože my vozíme odsud. On přestal opravovat. Opravuj. Počkej, on může opravovat víc lodí na nás? Zase? Dělá, zase jsou tady, ty vole. To je prostě nesmysl. Můžeš jít otravovat někoho jiného, piráte. On jako opravuje jednu loď, nebo opravuje všechny lodě, nebo kam pluješ, když jsem tě nezastavil. Jo, on si jenom nakládal, aha. Ale hele, pojď sem, tohle vylož všechno. Tak. A budete sem. Co tady tohle z toho? On tady furt... OK. Ty zůstaneš tady. Ty nemůžeš teďka nikam plout. Musíš zůstat tady. Bohužel. Musíme zničit tyhle ty šmejdy. A tři fregaty by mohly stačit, i když porouchaný... No, možná je trochu stihneme opravit ještě. Dobrá, opravujte. Tady, dokud mi nepřijde... To já jsem chtěl stavit normálně. Nejde to nějak zrušit? Ještě v průběhu hry, ty piráty. Protože to je fakt napitel. Jestli mě takhle jako kempujou, tak to... No chance. Vás je až moc, já vím, že vás... Jo, a teď už nemám ani ty vole. Teď mi chybí, co mi chybí? Počkej, kde to je? Tady. Hadry mi chybí úplně. Rům jsme dovezli, ale ten za chvilku ani nebude. Proč ty dělníci jdou do háje? Ty hadry. Ty vole, já nesnáším. No, hele, počkejte. Já mám rád prostě, když ta výroba je všude. Ne, doprčit, tohle a tohle. Ale takový to jakože... Na jednom ostrově vyrábím tohle, na druhém tohle a dovážím to a... on to nikdy nefunguje. No, tohle nemůžeme dělat, zautočit, protože oni dojedou akorát na okraj svýho dostřelu a pak začnou střílet. Jenže oni zatím odjedou a oni se musí posouvat a zase zastaví a to je nesmysl. Takže my se musíme posunout hezky na dostřel. To vypadá jako docela dobře. Salvu. Posunout. Salvu. No, oni zpomalujou, když střílej totiž. Tak, jedna loď. No, konečně je napadlo, že by mohli střílet během přesunu. Vidíte ty malý šmejdy. Natočte se. Oh, on zdrhá. To by mohlo... No, asi ne, dorazit. Ok, jděte po tojí velký fregatě. Zákujte se! To kdyby tady šlo, to by bylo super. Ok. Ještě, že tady není friendly fire. Dobrá. Hele, já myslím, že tahle loď už může vyrazit po svým. A může dovážet okamžitě zboží, protože jsme těžce v mínusu. Jak jsme na tom tady s hadrama vůbec? Máme tady hadry. Tyhle, tady je hader. Kolik toho dovážíš? 40, no, budeš muset dovážet 50 asi, to tak vidím. Dovážíme chmel, dovážíme papriky, dovážíme obilí, všechno dovážíme. Obilí tady skoro není.
Holy shit, tady skoro není obilí. Ale je tady mouka, je tady dost mouky, chleba tu je. Vlna tu není, no, vlna tu není, skoro. Tu nemáme a proto nemůžu udělat hadry, no. Takže další farmu, další... Tuhle farmu, vejde se to sem, probůh. Ty probůh, nevejde. Pojď sem. Ne, takový kousíček tam. Tady se taky nevleze, to si děláš srandu. Okej. Ježíš, tady je cesta, aha, proto. Já jsem zapomněl cestu. No jasně, dobrá. Tak aspoň, že takhle. Co ty naše lodě? Zničili to, protiútok byl krásný. Oslavujíme vůdcovské schopnosti, no. Zničte tohle ještě. Atraktivita 450. Tiery City. Oh, to je krásný. Nechcete už školu náhodou? Ještě nechcete. Šnaps. Tady není ani šnaps. Ježišmarja, a tahle loď jede? Tahle loď taky nejede. Oh shit, rychle. Sem dovážíme chleba a odvážíme odsaď šnaps. Chleba je tady úplně... Prodejte to, když tak. Chleba tady je strašný množství. Tak, a oni by měli... nová fregata, výborně, tak se začínáme trošku tady chytat. Tady naložíme šnaps, naložíme pivo, dovážíme už. Tak. Výbordelně. Co tady? Tady mají fregatu, výborně. Pojďte, dáme si trošku boje. Dnešní video bude bojové. A to jsem se chtěl teda soustředit na kolonie, protože jsme objevili nový svět a Afriku, teda hlavně na nový svět jsem se chtěl soustředit, ale... protože potřebujeme dovážet rum. Dělej, jeď, už zdrhej. Po větru. Tak. Sem do opravy zase, nemůžeme přijít o další lodě. Nemůžeme si dovolit přijít o další lodě. To by bylo nemilé. Tak. Smuggling quest, Isabela, to je z toho novýho, no, na to ti dlabu holka, páč. A dobrá, necháme je běžet, protože tam se teďka nehodlám asi vůbec chystat, takže, co tady máme, commemoration day, failing, jaký failing, jo, ten její quest jsem failnul, okay. To jo, to je pravda, no, ten jsem failnul. A já tady obchodujeme mimochodem, tady jednak se tady staví moduly, takže vy si postavíte v tom Docklands, si postavíte tenhle Ocean Wharf, hlavní takovou budovu dokařskou, a k tomu stavíte další moduly, takže můžeme postavit depo, což mi zvedne kapacitu, můžeme stavět tady molo, což zase zvedá atraktivnost toho ostrova, a rychlost nakládání, tady můžeme jeřáb na opravování, to už máme, tady máme zase přístaviště nějaký, nebo toho šéfa toho přístavu, tady jsou zase nějaký nakládací budovy a další moduly, exporty a tak dále, takže to jsou moduly, moduly jsou omezený počtem, a pak je tady tohle stop. Export, import, a já tady vůbec nemám hadry, protože jsem je všechny vyexportoval, tak. Já exportuji něco, čeho mám málo, že jo, to je super. Vy máte vlevo vaše zboží, co můžete exportovat. A vpravo máte zboží od ne hráčů nebo protivníků, ale od nějakého jako neutrálního obchodníka, od nějakých firm zboží, které můžete importovat. Některý zboží je odemknutý, některý je uzamknutý. A tamhle dole vidíte, že na odemknutí potřebujeme vyobchodovat. Ještě máme vyobchodováno 114 ze 180 kusů zboží. To zboží, to záleží na vás. Čím víc jakýkoliv zboží vy exportujete, tak tím to odemknete. Já mám aktuálně nejvíc vyexportováno
oblečení, 114 kusů oblečení, ale kdybych měl třeba 115 kusů, já nevím, brambor, tak mi to tady bude ukazovat brambory. Hele, my si tam dáme brambory a budeme importovat oblečení, protože ho máme málo. Takže, tady si můžete nastavit, on je tady poměr, obchodujete poměrově, ne za peníze, a my si můžeme nastavit, že chceme vyexportovat 30 kusů brambor a importovat 20 kusů oblečení. Tak to dáme třeba 40 a ono se to hnedka srovná takhle. Ono to není úplně jedna ku jedný, že jo? Tam je nějaký 1,456 ku jedný. A zase je útok. Zase tady? Vole, to je šum. Vole, ty jsou normálně neskutečný. Ne, počkej, pojďte zničit. Já jsem označil samozřejmě všechny ty lodě, že jo. Co to je? To jsou všechny fregaty? Moje? Jo, ok. To je prostě nesmysl tady s nima nějak fungovat, jako s těma pirátama. Co vy? Vy máte moc čuníků? My nemáme kam dávat čuníky? Tyhle, my nemáme kam dávat čuníky. No hele, tak já tady postavím ty, já tady musím postavit jednak skladiště, boom, a jednak začneme dělat ten lůj, abychom mohli dělat mídlo. Kde máme mídlo? Tady máme mídlo, tady máme tohle, takže dloup a dloup, a dloup a dloup, a začnete mi spotřebovávat čuníky. No, to je skvělý, že tady je tahle ta loď. A zase pojedem proti větru, oni jsou rychlejší, ty jejich gunbouty. To nevadí, já je doženu. Fleet stance, passive, all out attack, active defense, passive defense chceme, tak. Potřebuji dohnat. Takže a zničit tyhle ty jejich čluny. Mě tady otravovali už dost dlouho. Můžeme vyrobit další loď? Já tady mám 600 dělníků. Boha jeho, kde jsem to vzal? Jo, já vím, kde jsem to vzal. Nebo? Ne, nevím, kde jsem to vzal. OK. Možná tohle. Jo, workforce, 15%. Ono mi to přidává 15%. To je tak hnusný tohle. Produktivita plus 300%, to je dobrý. Ale že vám to zkreslí vám to ty údaje o tom, kolik máte vlastně lidí. Tady bych to chtěl upgradeovat, ale nemám 10 000 peněz. Já jsem strašně na mizině tady. To je hrozný. Oblečení se nám tady začíná tvořit. To nám pomůže v té produktivitě aspoň trochu. Co je tady blbý, je minus 4 obilí. Obilí je tady fakt tragický. To budeme muset dovážet asi pravděpodobně, protože se tam zrušil farmy nějaký. Ale jak tak koukám, tak tady už to není jako moc kam dávat ani. A tady toho obilí taky není za stolik, že jo? Jestli se nepletu. Tady je úplně tragédie s obilím. Je tady spousta mouky, chleba je dobrý. Hele, tady bude další farma, to je jasný, ale jak ji uděláme? My stále nemáme ty. My stále nemáme vlnu, nemáme. Ježišmarja, já jsem to postavil jako... OK, jako blb. OK. Jo, jenže tady to nepůjde. Třeba takhle. Lepší než drátem do oka. Asi, že? No. Tak, a ještě to bude chtít další, ale určitě. Už se nebude muset dělat plachty někde. Tady je tak blbě to místo udělané, že... To bude muset udělat... Takhle, tady třeba něco přidáme, uvidíme. Ajajaj. Tak, dobrá. Tady jsem chtěl přidat nějaký silu možná ještě. Co ty? Ty tady zevluješ. Dobrá, my jsme je zahnali, tak to je krásný. Stále mi ale stagnuje obchod s mídlem. A stejně ho tady mám málo, asi ne. A 71 můžeme nějaký prodat. Protože tady Eli nakupuje mídlo za 384 peněz. To je úplně nádherná záležitost. Takže to budeme moct... prodávat tam.
festival Rum dochází, protože to jsme jenom získali náhodou po zničení nějakých pirátských lodí. Hele, ale všechny lodě nemůžou jít dopryč. Některé lodě tady prostě musí zůstat. A jak uděláme ty obchodní cesty? My máme dvě tady a já potřebuji, aby se dali do skupiny. Group, create new group. Jasně. Accept. Tak. A no groups assigned. New group. OK. Accept. A to budou jezdit spolu, nebo to je dobře, jako aby v tom byl přehled? To je asi jenom jako přehled, aby v tom byl co? Můžu to přejmenovat? Rename. Jak se to jmenuje? Magraf. To je z jedno město, jeden ostrov, druhý ostrov, tak budeme takhle vidět, že to je z toho. Jo, jenže problém je, že už mi tam zase pluje to ničit. Já jsem teda myslel, že budou jezdit spolu, a oni nejezdí spolu. Tyhle dvě fregaty, pojďte zničit. Ne, počkej, ne. Tahle ta fregata pokračuje v obchodní cestě. Tahle jí bude pomáhat a tahle ta zautočí na tyhle ty šmejdy. Tady je problém, že tady fouká... No, my je nikdy nedoženeme s tímhle větrem. Tady, tak. Nakládáme šnaps, nakládáme pivo. Kolik tu máme šnapsů? Hele, pivo dobrý. Chmel dochází, sakra. Bude muset chmel přidat. Slad, ten se tak nějak drží. Co jsme to... Oh, další fregata. Cool. Slad se tak nějak drží, chmel jde do háje. Papriky, tyjo, ty jsou úplně... Tam máme nadprodukci. Dělám šicí stroje, to je fajn. Konzervy se drží. Paprika, maso, to je v pohodě. Tady je obrovské množství toho loje. Ježišmarja. Tady je šílený množství toho loje. OK. To ani nemusím... Já to snad ani nemusím tady dělat. To nevadí, budeme to prodávat. Tady uděláme ještě tu mídlárnu, ať mají mídlo. To dáme třeba sem. Jo, to dáme třeba sem, tady to bude taky hezký. Dobrá, takže naše fregaty plují teda. Spolu. Mají pasivní nastaveno, všichni mají pasivní. Tak, tyhle ty naše dvě fregaty se tady jako zastavili. Počkej, kde je ta druhá? To je tady, ta se zastavila tady. Proč se zastavili tady? Tady je furt tenhle šmejt, ho potřebujeme zničit. Tak. A co nám zase chybí? Zase jsme v mínusu. Zase tady, tenhle ostrov je 1500 v plusu, tenhle ten dělá problémy. Ten je v mínusu 635. Tady něco prostě furt chybí. Mídlo tu chybí. Pivo ještě nechtějí. Počkej, já dovážím už pivo a oni pivo vůbec nechtějí. What? Kdy chcete pivo? Ještě, jo. Tak upgradeujeme nějaký lidi. OK. Dobrá. Ale chtějí to mídlo, takže to mídlo musíme začít produkovat tady. To si tady necháme samostatnou výrobu. Hadry tu jsou, ty dovážíme, nebo vyvážíme spíš. Vlna, tu sutva stíháme zásobovat. A jo, dobrá, já budu muset, nechtějí už, pivo už chtějí, výborně, takže to mi přidá nějaký peníze, chlast. Chlast je tady nejvýdělečnější záležitost, chleba není, what the fuck. Nebo klobásy, what? Jak to, že nejsou klobásy ani chleba tady? Počkej, obilí, mouka, chleba je, klobásy jsou, tak co kecaj. To všechno je. To chmele bude muset dovážet víc asi odsaď. Tady máme raz, dva, tři, čtyři. Kolik dovážíme? Chmel. 10. OK. Zvedněte to na 15. Uvidíme, co to udělá. Tohle dejte vyložit vše. Jo, oni si osidlují všechny možný nový světy. Hele, já nechám ty fregaty tady. Ono to, když jsem to hrál... loni, tak to takhle fungovalo, prostě tady rozmístíme fregaty a ty dělový čluny to odradí a ty ostatní ty nebudou tak odvážený. Tak,
Jo, no my máme v novém světě, nový svět. Máme nový svět odemknutý, máme tady zabraný takhle jeden ostrov, to je krásný. Tady máme všechno možný, hele, banány, máme tady vlnu, nebo bavlnu, nebo co to je. Máme tady kukuřici, máme tady kávu, máme tady kakao a máme druhý ostrov zabraný i pro nás. A tady máme taky banány, cukrovou třínu, bavlnu, kukuřici a kakao. No hele, můžeme tady možná něco začít stavět, teda ty plusy jako minusy. Takhle, nejdůležitější dovážet rům, to udělá šílený prachy, ale jako rozjet to tady bude asi sranda, no, takže... pojďme tady založit nějaký obyvatelstvo, asi zlehka. Tady dáme takhle klasiku. Tak... Jasně, máme nový milestone. To by mi šlo tohle, ale to by mi šlo. Tak, oni potřebují něco, že jo? Oni potřebují hadry a jak se to jmenuje? Fried plantains. Dobrá, a na to smažení těch plantains potřebujeme něco. A oni se tady. Jo, počkej, já to nemám spojený s přístavem. Takhle? Počkejte, uděláme to takhle. Spíš tak. No jo, už jsme spojený. Výborně, už jsme spojený. To by se mělo odemknout každou chvilku. Tak, rozjedeme to i tady vedle na tom druhém ostrově. Proč ne? Můžeme rozjet oba ostrovy. To bude masakr. Tady zase nebudu stíhat nic, ale to... Tady tenhle je takovej... Oni jsou všichni strašně členitý tady ty ostrovy. Tady dáme... Tak. Tak. Domečky. Tady nemáme dřevo, bohužel, ale to snad nebude. No, ono to ale. No to ale pak bude dělat neplechu. Toto se nebude vadit, protože tady postavíme nějaký dřevařský ty. Produkce tady uděláme na dřevo. Tak, noviny. Holy shit, to je špatný. Oh no. Ne, fuck. Já si to já vždycky myslím, že editovat je vpravo a publish je vlevo. No, fuck. Tak to bude síla. No počkejte, tak tohle máme teda na chvilku zajištěný, 10 lidí nám chybí, ale oni tam postupně do toho dostanou se. To je jeden ostrov, druhý ostrov je tady, tady máme plus 67, tady musíme udělat to samý. Tak. A musíme jim začít dělat tohle. Tady potřebujeme ten fish oil, takže to musíme udělat zde, ale na to potřebujeme dřevo, že jo, a plantáže na banány. Takže to musíme počkat, až mi tady natěží nějaký dřevo, pač tady žádný nemám. Tady mám, jo, tuhle loď bych mohl teoreticky poslat domů asi s těma nesmyslama, ale to zatím nebudeme řešit. No tak zpátky, no. Hele, tady ty gunbouty, jak se nám tady snaží, schválně si se vyhnou. Nebudou do toho. Ne, vyhnou se. Jo, víte to, oni to zdají prostě. Takže takhle. Možná lepší, než kdyby ty... lodě... Jak dlouho bude trvat tenhle nesmysl ještě? 14 minut. Jak kdyby ty lodi jezdili s těma obchodníma, s těma nákladníma loděma. Tenhle sklad nestíhá, to má blbý. Vylepšovat ho teďka nebudu. Tak, a co nestíháme my, co nemáte? Šnaps nemají. Jak to, že nemají šnaps? Počkej. Ty vole. Aha, under attack. No. Kde? Jo, to jsou tyhle ty. Dobrá. To mě trošku štve, že ta obchodní jede dál a ta, co je brání, tak zůstává, bojuje. A ono pak mezi nima vznikne mezera. A... Ta druhá je samozřejmě nedožené, no, škoda. Šnaps, jajajajajaj, musíme tady zvednout produkci. Šnapsárna, sem. Cool, tak.
Brambory máme, ale ne. Tohle upgradeovat nemůžeme, protože nemáme 10 000 ani. Mídlo je plus 3, to je nádhera. Děla máme taky tyhle, plus 4. To nevím, výroba plus 4 asi není, to spíš to, že jsme je naskladnili. Plus 6 ocel, to je masakr. To můžeme prodávat asi. Ještě tady prodávat nějakou, ať máme nějaký peníze. Nebo takhle, ta naše spojenkyně, ona chce něco, máme s ní obchodní cestu. Ne, ta nabízí akorát zboží. Ale neprodává nic. Nebo nekupuje nic. Tahle sta, ta chce nakupovat kožichy, no, to je super, to ještě nemáme. Tenhle ten chce nakupovat uhlí za 32, to je jako hezký od něj, ale... A tenhle teda mídlo a brambory, no mídlo, brambory bychom mohli taky nějaký prodat možná. Těch máme spousta, tady vyděláme zhruba nějakých 7400 nebo něco na tomhle obchodu. Už jsme vydělali asi, už to prodal. Jo, ten už tam nic není. A teďka, 7600 dokonce, ok. Tak, takže to je takový náš jako výdělek. Pff. Co tady zkoušej, šmejdi? Jak supy normálně tady. A naše fregaty tady mají blokádu udělanou. Dobrá, no tak to je krásný, takže jako v tomhle díle jsem toho stihl opravdu hodně. Jak tady probíhá ten export-import? No, takže my exportujeme, musel bych se rád vrátil, že jo? My exportujeme nějaký zboží a my, abychom odemkli další zboží, musíme vyexportovat určitý množství toho zboží. Jo? Tady třeba musíme vyexportovat 360 kusů zboží. Je jedno jakýho. Aktuálně vede to oblečení, toho jsme vyexportovali nejvíc. Ale už jsme asi vyexportovali i nějaký brambory. Každých nějakých x času tady se objeví ten obchodník. To je za 13,5 minuty se zase objeví. A vezme si 40. Brambor nechá tady 27 oblečení. To je co? Show full trade history. Jo, to je možná jako tohodle zboží asi historie, jako že už jsme provedli tenhle ten obchod. No, tady třeba ale na tohle sto, abyste odemkli nákup toho nebo import konzerv, tak musíte prodávat klobásy. U piva taky a 700 jich prodat. Ono ty suroviny jsou odemknutý, jsou asi rozděleny do nějakých tříd, že jo, podle toho, jak je to u těch, jak je farmář, dělník a artisan a tak dále, tak je to podobně rozdělený. Šnaps je tady úplně šílený, to musíme zvednout, zvlášť když ho vyvážíme. No a tady jsou nějaký special sloty, který odemykáte pomocí toho množství export volume 1000, takže množství exportu 1000. Předpokládám vzhledem tomu, že to tady nespecifikujou, že asi export volume jako množství je všeho, všech druhů zboží, co jsme vyexportovali, tak nám to odemkne jednotlivý tyhle sloty. A tyhle sloty, tady přesně, zlepšete svůj level exportu v jakémkoliv typu zboží, abyste získali lepší poměry za prvý. A každý exportní level zvedne limit modulů ve vašich docích. Takže tohle, tímhle, jak to odemykáte, tak rozšiřujete ty doky a množství modulů, který v nich můžete stavět a postupně, až se dostanete cíle pyramidě až nahoru a tady potřebujete vyexportovat celkem 7000 zboží. Je teda jako, já nevím, mně přijde divný, že tady nemůžu vyexportovat jako víc kusů, škoda, že jako, nebo, jo, že můžu jenom jednu danou věc v jeden daný čas a trvá to docela dlouho, než on přijede, 15 minut nebo jak dlouho. Tak jakože já bych tady prodal chleba, tady bych prodal cihly, ještě bych prodal tu ocel třeba a tak dále, jo? Jako třeba pět věcí bych tady prodal naraz a že to přijde jaký plýtvání časem, taková ztráta času trošku. No helejte se, co prodáme? Nevím, něco prodáme, mám tady spousta surovin, to bude těžký. Chleba tady je šílený množství. Co když prodám chleba? No chleba prodávám, nikdo ho nechce. A je hrozný. No nic. Hele, pro dnešek to bude všechno. Dostali jsme se do plusu. Máme 26 000, to je krásný. Co nový svět? Co nový svět? Tady... Co děláte? Co děláš? Nemá sklad?
Počkej, ale sklad je tohle, ne? To nefunguje? A já myslím, že to funguje jako sklad. Počkej, a to je tam cesta? Ty vole, tam nebyla cesta, tam nebylo jedno políčko. Děláš si ze mě srandu. Okay. No, no nic, tady máme už nějaký... nějaký dřevo, tak postavíme tohle, to můžeme, ale musíme vyupgradeovat ty baráky, protože nemáme lidi tady, dostatek lidí, takže to je tohle, tak boom, tady dáme cesty takhle, no dobrá, počkáme, až budou lidičky a postavíme tady plantáž někde na banány, to můžeme tady v rohu, ať to vyplníme všechno, že jo, postavit, to je tak ideální stavit z těch rozík na to vyplňování, jo. Ale to bude pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Anno 1800 a z DLC Docklands a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.